mojí kamarádkou Silinkou. No a holky, řekněte, kde jsme teď pořád byli každý den. No na koupálku. Na koupálku, protože bylo krásný počasí. No tak jako ve školce taky ne, já se musím chodit do školky. My jsme tam byli v plavkách a stříkal nám ten takový vodník. Ve školce? No tak ve školce je taky hezky, ne? To by zase jako holčičky by byly určitě smutný, kdyby tam nepřišla. A my tady máme takovou challenge, že, protože tady to není ochutnávání, to jsou takový no, budíčka, není. Ve kterých jsou slizečky. Ingredience slizu. My jsme ty slizový videa docela dlouho nedělali. A tak jsme včera potkali Silvinku na koupališti, holky se tam vyblbly. A Silvinka říká, co kdybychom jim dělali zase nějaký slizový video, co jsem říkala, no tak dobře. Takže takhle jsem to holkám připravila, ale nejsou to žádný koktejly, ani žádný jogurty, ani žádný čajíčky, ani žádný paruháčky a jogurty a další. Ani žádný čokoládičky, prostě jsou tam ingredience do slizu a holky vůbec neví, co tam je, no nemůžou to vědět. Protože já když jsem to připravovala, tak Silvinka byla ve škole a Zuzanka ve školce. A prázdniny se nám blíží, my samozřejmě budeme natáčet i o prázdniny. Ty máš plánu nějakou dovolenou nebo tábor nebo... Takže... My pojedeme s rodinou, pojedeme do Chorvatska. O, tak to je krásný, no tak holky, takže těšíš, prázdniny se nám blíží, tak kdo se těší? A už se asi dáme do toho dnešního slizového videa. Vy jste si i o videa se Silvinkou psali, Silvinka se vám líbí v našich videích, tak je ráda, ne Silví? Takže my už se dáme do toho slizového videa, myslím, že holky by se měly střihnout a ten, kdo vyhraje, tak samozřejmě si vybírá jako první. Potom už se holky budou střídat a my uvidíme, jak ty slizy dneska dopadnou. Takže já myslím, že můžeme jít na to, holky, střihnout. Dáme nůžky, papír teď. Takže Silvinka vyhrála a jdeme teda na první kolo. Silví, já nevím, ty už to máš asi okouklý, veď? Co si vybereš? Je to těžký nebo je to lehký? Zkus tím jako zatřepat. Co myslíš, že by tam mohlo být? Lepidlo. Já bych radši, radši to asi odšroubuj. A ukaž nám teda, co tam je. Vylej do misky. To je hezký. No tak já bych řekla, že to je průhledný, ale jsou tam nějaký třpitky v tom, že jo, Silví? Stříbrný. Jo, ale párych tam ještě zůstalo. Párych tam zůstalo v tom. Zuzi, máš vybráno. No tak řekni. Tady to kokosový. To kokosový, no a za... Kuličky. Jo, tam jsou kuličky, já to slyšela. Tam byly kuličky, tak opatrně. Ono to má modrý. Ježiši, ale milion jich tam zbylo. Ukaž. Jo, jsou tam nalepený. No milion, neřekla bych, že milion. A teď... Ale nějaký tam zbyly, protože oni ty polystyrenový kuličky, jsou takový mršky a všude se lepí. No a na řadě je Silvinka. Silví, máš vybrat... Máš vybráno, je to Mars? Kuličky. Kuličky. Červený! Ukaž! No jo. Ukaž! No jo. Tak ukaž, jak to bude. A zatím nemíchaj, jo? To je hezký. No, tak teď jich tam milion zůstalo. Teď jich tam milion zůstalo, tak zkus poklepat na to, jestli no, ti něco vypadne. Jo. A něco vypadlo, holky, dneska budou ty slizy hustý. Takže Silvinka zatím to vypadá, že má do červena, Zuzanka má zatím jenom kuličky, tak by si měla vylosovat lepidlo. Tak Zuzi. Tohle. To jsou takový čokoládový kousky, ty jsme dávali tenkrát do té zmrzliny. Tak Zuzi, můžeš rozbalovat, co tam asi bude, ale myslím, že určitě čokoláda tam nebude. Oh, oh. Já bych mi dneska modrý slizky. Fakt? Mhm. Ukáž. To je modrá barva. Takže tohle je nová barva od Mega Slizou na Doslizu. Má jich tam víc těch barev, uvidíme, jestli holky dneska si ještě něco vylosujou. No a Zuzanko, tak si tam dej tu barvu. Já bych to moc nepřeháněla, protože potom ať tam dáš jakýkoliv lepidlo, tak už to budeš mít prostě modrý. Jo. Když tam dáš hodně té barvy. Dobrý. No něco tam dej, no vidíme tak. Když tak si to nech na straně a kdybys měla málo, tak si tam pak ještě přidáš. A ty máš, Silvinko, vybráno, co si dáš, Silvinko, co si dáš jako další. Jo. Tak můžeš. Já si dám ten čaj. Tady ten čaj malinový. Je malinový, myslím, že jo? Malina jahoda. Hmm. Oh, jú, ty máš blízky, nebo? Nevím.
No, lepidlo třpitkový, ale ty, tak ty máš na ty bílý lepidla s těma třpitkama dneska nějaký štěstí. Jube! Klidně to tam dej všechno, Silví. To zvládneš, já myslím, že jo, ne, proč bys to nezvládla? No. Ti, jo, nespadlo ti tam to víčko? Jo, spadlo. Spadlo? Ale nevím kam. Spadlo tam tady. Víčko. Já jsem tě ho chtěla vyndat. Jo, je tam víčko, tak ho vyndej, já dej ho třeba do té krabičky. Dneska venku nám prší, bude tam asi i bouřka. 3 dny bylo teďka vedro, tak to nevadí vůbec, že dneska prší. A skvěle můžeme udělat video. Jo. Takže na řadě je Zuzanka, tak Zuzí, co ty si vybereš? Ještě tady pár ingrediencí máme. Takže tady ty... Tady ty čokoládky bílý, takže co tam bude, Zuzi? Červenou barvu do slizu! Takže máme další, a to červenou barvu od Mega Slizouna do slizu. Nemáš štěstí na ty barvy. No, Zuzanka dneska si vybrala obě barvy. Tak uvidíme, co jí z toho vznikne. No, ale my víme, že z modrý a červený vznikne, Zuzi. Fialová. To ví i Silvinka samozřejmě. A dobrý, tak. Takže Silví, pojď na to, ty seš na řadě. A ještě tady máme. Čaj, aktivy, 2 roháčka a 3 koktejly. Čaj. Takže čaj. Jo, čaj si už měla. Takže co tam budeš mít? Zelený. Je zelený, ale to je krásný náhodou, to je takový třpitivý, jsou tam třpitky. A ne, že tam... Ne, že ti tam zase spadne to víčko, viď? Tak opatrně. Ne, já se ho dočetám. Tak to rozšrobuj. Takže dám si tam tady tu barvu. To zelený, zelený lepidlo se třpitkama. Juuu. Vypadá to dobře. Vypadá to, že Silvinka bude mít nějaké mořsko, cupcake, donatový vínko. A víš, jak vypadá, Zuzanko, ty kuličky, jak to vám vypadá? I trošku jako kaviár. A jo. No jo. Že jo? To je takový oranžus. Hm? Tak, můžeme. Tak Zuzi. A já už mám vybráno. Máš vybráno? Aktivy, to je moje oblíbená, mám ráda bílý jogurt. Tak to je krásný. Oh, a tak takhle hezký růžový jsme snad ještě neměli. Zuzi, ty máš docela dneska šťastnou ruku, i když Silvinko má taky krásný. Mě se líbí. Yes. Oh, vypadá to dobře. A takže kolik jich máme? Ještě 4 ingredience, každá 2. Tak Silví, co si vybereš? Milky Way. Co myslíš, že by tam mohlo být? Modrý! Oh, to je hezký. Je tam modrý. Wow. To bílý budu mít dneska obrovské slis. Tak budeš... Já malinké. Tak Zuzanka ta zatím moc lepila nemá, když tak si tam přidá trošku, trošku bezbarvního. Zůstaly ty třpitky, viď? Ukaž. Nevadí. Nevadí. A na řadě je Zuzanka. Tak jo. Černý lepidlo. Tak to bude zajímavý. Já sama nevím, co ti teda z toho vznikne tady z těch barev. Já taky nevím. To jsem teda zvědavá. Ty si tam dáš jenom kapku, že jo? Hele, a je černý, není šedý? Ne, černý. Je to černý. Já tam dám kapku. Aby si to neskazila, viď? No. No, tak já si vám to pak. Tak si to vemte a pojď. Počkej, nejdřív Silvinka. To mám červený. Červený lepidlo. Zuzi, ty máš, co, ukáž? To voní po enamé. Oranžový, oranžový. Já budu mít dneska fakt strašně veliký sles. Já myslím, že ty to máš hodně, hodně lepidla už. Jenom trošičku. Trošku, no. No, ale tak řeknu vám, že Zuzanka zase tam bude muset přidat bezbarvý lepidlo, protože... Já tak mám to. Jinak by asi ten slis neudělala, Zuzi. Ty to máš dneska samý kuličky. A Silvinka... Samý lepidlo. Tato má samý lepidlo, to je ale to hustý. Ukaž Silví ze spoda. Ty jo, a ukaž si ty, co tam máš ze spoda. Ale jo, tak vypadá to zajímavě jako. Tak Zuzi, dej tam nějaký lepidlo, protože ty to máš nějaký suchý. Přidej si tam lepidlo. Teď si to zamícháme. Takže teď si to zamícháme, já jsem moc zvědavá, co z toho vznikne, holky. Tak první. 3, 2, 1, teď. Já mám fialové! Ty se máš.
šedý. Já mám Galaxy. Ty budeš mít asi zelený, Silvína. To je jo, ten je hezký. Jaký myslíš, že bude? Zajímavý. No, tu fialovou už se tam nějak ztrácí, Zuzi, ne? Ne, bude fialový, ne. Bude. Ale to bude aktivátor, protože vy ty slizy máte fakt velký. Chtěli jsme znova říct, že my používáme jak lepidla, tak aktivátory od Megaslizouna. A nejsou jedovatý, není tam žádný borax, je to testovaný, je to fakt bezpečný, takže nemusíte se bát a od Megaslizouna si to objednejte, protože prostě... Je dobrý! Je dobrý a není jedovatý. No tak je to sliz, tak to nemůže být úplně tuhej, holky, ne? Zkuste to, jestli to už bude hotový. Já myslím, že toho aktivátoru jsme tam dali dost. Zde to bude ještě trošku lepit, viď? Jak prsa. Prtka. Nebo jak zadek. Myslíš, že už hotový? Můj ne. Se podívej, ty, jaký mám hezký ručičky. Podívej se na mě. Tak holky, neskusíme s nima dělat nějaký velký bubliny na zemi? Já myslím, že by to mohlo jít, protože jsou fakt jako veliký. Tyjo, parádička. Tak holky, jak se vám dnešní slizy líbí? No, mi se líbí hrozně. Ale asi se to ještě musí propracovat, ještě se vám to trošku lepí. Akorát ten Silvink je hrozně krásný. Lepivé, já nevím, jestli tam nedáme ještě aktivátor. Ale je krásný. Ale je krásný, oba jsou krásný, ty mají takový barevný. Pokud se vám dnešní video líbilo, tak nám samozřejmě dejte like a taky odběr. Bude soutěž, sledujte nás, protože budeme mít už za chvilku 30 000 odběratelů. A-